Občané obce Kozmice a jejího okolí se přišli pobavit na již tradiční společenskou akci. Ke společnému ukončení prázdnin zavítali velcí i malí všech věkových kategorií. Je super, že nám vyšlo nádherné počasí, máme vynikající program, máme tady hlavně zapojené místní spolky, místní obyvatele, že dbáme na to, aby tím, že obec je trošičku podporuje a sponzoruje, aby se nám předvedli oni, takže vlastně my uvidíme za chviličku naše kinology, my tu máme naše myslivce, kteří tady mají střelnici pro děti. O zábavu dětí se staralo duo klaunů. Starší děti si vyzkoušely třeba střelbu. Ukázka práce kinologů byla zajímavá i poučná. K poslechu, zpěvu i tanci hrálo oblíbené hudební seskupení, následně se představili i další účinkující. Celý večer provází kapela STK, stále to klape a samozřejmě do toho se zapojí i naši zastupitelé, takže bude připravený Kiss Revival, takzvaně, a samozřejmě bude tady i Bonnie M. Na své si přišly i chuťové pohárky a podávaly se sladké i slané dobroty, čepované nápoje, pro zájemce i navzdory teplému dní něco, jak se říká, na zahřátí. Hasiči mají bezvadné občerstvení, opravdu jsou zapojeni úplně všichni. Večerní pomyslnou třešinkou na dortu byl pestrobarevný několikaminutový ohňostroj. Tím však akce nekončila a hlavně hudebně v podobě koncertů pokračovala do pozdních večerních hodin. Poděkování v prvé řadě patří všem zastupitelům, všem kulturní komisi, která vlastně toto pojala, která se scházela, která toto organizovala. Samozřejmě velký dík i těm našim spolkům, které se přidali jako ruku k dílu a vlastně jsou tu. Jo? A ten zbyteček, co tu máme, tu kapelu a ten klaun, to už je taková třešnička. Takže my jsme pořád jedna z mala vesnic, která se tak trošičku snaží bavit sama. Z Kozmic, Radana Doležilová.